Já myslím, že je dobře, že Česká republika sice nemá obecné referendum, ale má krajská referenda. Jak to tak poslouchám z úst pana ministra a čtu si vládní programové prohlášení, tak příští rok mohou lidé počítat s tím, že na podzim kromě krajských voleb o tak zásadních věcech proběhnou v krajích také krajská referenda, aby jsme jasně vládě dali najevo, jaké jsou názory lidí.